Krásný večer, vážení a milí. Ráda vás vítám u exkluzivu. Dnes vám představím dva slavné syny svých dvou slavných kolegů. Vybrala jsem totiž téma Jablko padlo těsně vedle stromu. A co je jinak nového? Premiéra muzikálu Mata Hari je za námi a vyprodaná jsou i další představení. Televize Barrandov se může pochlubit velkou diváckou přízní, takže nám ten podzim krásně začíná. Co říkáte? Přestože to vypadalo, že má Martin Zounar po velkých televizních rolích našlápnuto na ohromnou kariéru, neměl tento populární herec vždy na růžích usláno a dostal se i do těžkých životních situací, které řešil se sklenkou v ruce. Já jsem teda tomu pití věnoval jednu dobu závodně, což nebylo úplně nejšťastnější období. Vilém Postránecký zděděl po rodičích umělecké geny. Proto mnohé překvapil, když nešel ve stopách slavného otce Václava Postráneckého a dal se na produkci. Možná, že je i možná rád, že jsem do té herecké dráhy nešel, protože on sám nejvíc ví, jakoby, jak je to těžký. Kdysi býval mojí platonickou láskou. Dnes je to skvělý kolega, kamarád, výborný herec, moderátor, daber a kuchař. S láskou hraje divadlo, s láskou vaří, pomáhá druhým, miluje svoji rodinu, miluje zvířata, stejně jako já. I když záporáka hraje tak, že mu věříte všechno, co říká i dělá, ve skutečnosti je to velký pohodář. Mám velkou radost, že mým dnešním hostem ve studiu je Martin Zounar. Martinku, ahoj, já ti tady srdečně vítám. Tak to je pro tebe. Děkuju, ta je nádherná. Jsem rád. Děkuju, ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání. Dobře. Já jsem moc ráda, že jsi tady. Posaď se. Děkuju. Tak jo, takhle tak. Lidičku se. Martine, můžeme si připít na shledání po letech. Velmi rád. Pojď. Jak je to dlouho? Tak pracovně jsme Já to nechci ale... počítat, protože je to opravdu hodně dlouho. Já si myslím, že mě bylo 15 na zdraví. Mě bylo taky 15. A bylo to v Ostrově nad Ohří. Tak na to. Hned vysvětlím. Byl to můj tedy osobně první film. Můj tež. Jmenoval se Stav ztroskotání. Ano. Já jsem byla tehdy na Gimplu, ty jsi byl na konzervatoři. Já jsem teprve čekal na první roční. Nebo jsi se chystal. Přesně tak. A byl to taky můj první film. Strávili jsme dva krásné prázdninové měsíce právě v Ostrově nad Ohří. A hlavně tedy na řece Ohři. Martine, tvého slavného tatínka samozřejmě všichni známe, znali Čo? Jsme a všichni jsme si ho velmi vážili a vážíme. A tvoje maminka byla lékařkou. Ano. Docházelo někdy k tomu souboji, řekněme, přání obou rodičů, kým vlastně v budoucnu budeš, když jsi byl ještě úplně malý kluk, ještě než jsi se rozhodl jít na konzervatoř? Já jsem v podstatě vůbec, ale to je právě, já jsem herec vůbec nechtěl být, protože zaprvé jsem se velmi styděl. A protože jsem vyrůstal na vesnici a svým způsobem se robil vesnický balík a moc mi to nevadí. Já aspoň člověk určité věci řeší tak jako normálně, než vymýšlet nějaký věci. Tak já jsem chtěl být veterinář, já jsem chtěl dělat zootechnika, chtěl jsem mít hodně venku. Dokonce jsem si v určité době představil, nebo dokázal jsem si představit, že bych vůbec úplně všeho nechal a odešel prostě do lesnické školy. Ale když jsi se tenkrát rozhodoval, kým budeš, tak převažovala vlastně ano. ta láska veterina, ke zvířatům. Já jsem dělal na poli, jezdil jsem s traktorem už jako malý kluk, samovazy, sena, dojit krávy, kozy, mě to prostě bavilo a naplňovalo. No a pak přece jenom táta říkal, jestli bych třeba to nechtěl jako zkusit. Takže jsem šel na tu konzervatoř. Připravoval jsem se asi 3 měsíce předtím. Měl jsem, pamatuju si monolog strakonického dudáka Švanda, jak padne do vězení a říká tak. A teď jsem dodudal, teď jsem v koncích i z tisíci a něco dál. Pak jsem měl že něco, nějaké básničky. A připravoval tě táta? Ne, máma. Vážně? No mamka tak nějak to vzala, že bych se to mohl naučit. Tak jsem se to naučil a táta na mě asi jednou kouknul a říkal, hele, já ti k tomu, prostě to zkus to, umíš to, já měl z toho strašný strach, uh-huh. asi z té pravdy, jestli mu, protože tam byli kolegové, jsem profesoři, taky jsem mu řekl, hele Míro, já si myslím, člověče, že bude lepší ten zootechnik. A já jsem poprvé opravdu, teda talentovky jsem udělal, byli jsme ročník, Tereska Brodská, Majda Bočanová, Nela Boudová, Michala Jílková.
jsem myslela maličko, jména. Zbyšek Pantůček. Myslím, že jsme se celkem jako ročník povedli a že jsme si to užili. V rámci toho, že jsme měli zaprvé perfektní profesory, tak jsem měl asi osudového člověka vedle sebe a to byl pan profesor Vinklář Pepíček. Zdravím. Pepíček byl opravdu člověk, který mě tak nějak jako vnitřně jsme si strašně sedli a musím říct, že jsem byl potom rád, že jsem mohl být 8 let jako host v Národním divadle. Jsem mohl zažít herce, kteří v té době tam byli, od pana Kemra, pana Rušínského. Já jsem si to strašně užil. Tenkrát to Národní divadlo bylo úplně jiný za pana Lukeše. Bylo to v rámci toho Národního divadla, hrál se tam to, co se tím se Národní divadlo má rád. A byly tam, ta atmosféra byla jináčí, ta pokora. Víš, táta mě třeba říkal, hele, ty vole, jeden, v tom Národním divadle stačí jenom, když přijdeš a jenom zdrav. Hlavně nic neříkej pro Boha. Je ti 17, nic neříkej, zdrav, koukej na ty lidi, vaš si uvadičky, vlásenkářky, těch těch lidí. Paní kostýmérka není služka, Martine, ten kostým se věší potom. A tyhle ty věci jen tak nějak zůstaly, nebo si nějak neseš a to je taková ta pokora, která je dneska, když přijdeš na natáčení, tak já si kostým prostě po sobě jako pověsím. A tohle to k tomu povolání prostě patří. A já jsem rád, že jsem tam prostě opravdu mohl ty věci zažívat. Poslední režim třeba pana Macháčka, já si pamatuju na jednu zkoušku. Dělali jsme byl s tou scénu s Vilnou Cibulkou, já jsem hrál Černocha. Macháček tam chodil a furt tak brmlal prostě z toho z páté řady za šestý. A teď se v 11 hodin ozval v tom návěru, stop! Zítra do divadla Zounar přirození sebou! Já tam zůstal stát. Teďka ta Vilma, tak nevím, co člověče má. Teďka jsem šel přes ten most, jsme byli na Arbesáku. A byl jsi z toho úplně... No ne, protože táta mě říkal, co je? Já říkám, no já jsem se takovou připomínku jsem dostal tati. A on říkal, jakou? No, že si mám jít zejít do domu, jako z domova přirození. Táta si říkal, no to bude těžký, člověč. Ty jsi kromě divadla a v Národním divadle, jak jsi říkal, sám si strávil několik let, začal hodně točit. Jo, já jsem díky Jirkovi Adamcovi, který myslím, že má velkou zásluhu vůbec v tom, kolik lidí našel, kolik lidem věřil. Ty jsi dostal velkou příležitost od Jirky. Bylo nás 6, to bylo asi první u Jirky. Už se to nese, už se to řídí. Vážení přátelé a rodáci, do nyní nepozvedne Číši celý večer za trest nepije. Takže? Tak počkáme na holky, ne? Víte přece, že Hanka chodí vždycky o něco málo později. No vždyť Eva taky nepřijde. Přeci na zájezdu ve Vídni. Pak jsme spolu točili ještě nějaké inscenace, ale pak přišlo samozřejmě studentská balada Ludvík Ráža, který vloženě to byla velká škola. A pak Evžen Sokolovský a jeho heslo prostě bylo lepší menší efekt, nežli velký defekt. Slavná věta. Fakt je ten, že, a to i v divadle míně víc, a fakt je ten, že tam jsem se naučil moc, bychom točili přes rok. Myslím, že už dneska legendární a kulturní chlapci a chlapy, které vlastně tady na Barandově se opakují pravidelně. No ne, Klouče, ty tady taky sloužíš, to je paráda, čau. Vaše jméno, Vojne? Co blbneš, Kloučku, když jsme spolu bydleli na intru. Oslovujte mě soudruhu Svobodníku a za chvíli se hlašte na Světnici číslo 4. Ty jsi začal být v té době velmi, velmi slavný. No, ženy a dívky, no dobře, ale tak měl jsi spoustu faninek. Jak jsi to zvládal? Co to s tebou udělalo? Na to táta? Táta si myslím, že přesně věděl, jak to bude probíhat. Protože sám byl taky mladý a také začal točit a zažíval to. Takže mě, myslím, nechával, říkal, no jo, dobrý, prosím tě, hlavně to nevoď domů. To je dobrá věta. Ale maminka zase říkala, než by byl Míro pod mostem někde toto, ať to radši přivede. Takže se to tak jako... Já musím říct, že já jsem rád, že jsem si takový ty telecí léta v rámci popularity, protože víš, co s tím neumíš zacházet. To, když přijde ze dne na den a i v té době to bylo opravdu z rána na noc a druhý ráno vyšly první dva díly a drc a teď to začalo. Mm-hmm. Takže začaly šílet. Bylo to prostě, člověk byl pitomej, choval se občas jak blbec. Ale jsem rád, že mi to zastihlo v těch 16, 17 letech. Myslím, že by to bylo blbý, kdyby mi to zastihlo teď.
Nevím asi, protože ta popularita je úplně stejná, zasahuje stejně v 70 jako v 17. Ta ztráta toho soukromí, ztráta veškerých věcí, který člověk, ten zájem toho okolí, proto třeba si prostě, když spolu jdeme a říkám, já, víš co, oni tebe znají, ale oni koukají na mě, jestli, jak vypadám já, jestli mám tohle, jaký mám, to je ta nahota prostě, na který si většinou partneři velmi těžce zvykají. Těžce. Proto jsou většinou v ústraní a nechtějí vůbec fotit. Nechtějí s tím mít nic společného. A já si myslím, že to v pořádku, protože to chápu. A je to občas velmi těžké. Ale Klaudiák se toho nebojí, tady jsem Klaudie, protože máme dceru 4 a 3 čtvrtě. No, teďka 4. listopadu bude mít 5 let. Martine, v dnešní době se věnuješ hodně divadlu taky. Ano. Nejen, že točíš, děláš svoje kulinářské show, ale taky hodně jezdíš po republice s divadlem. Baví tě to, kterýmu žánru dáváš největší přednost? Já musím říct, že já jsem v divadelním spolku Háta u Olgy Želenské. Je tam Majda Boča, Ivana Andrlová, Gondíkovci, Zbyšek Pantůček, Viktor Limmer. Spousta kamarádů z konzervatoře. Opravdu nádherná záležitost. A fakt je ten, že děláme komediální žánr. Máme opravdu kolem těch 20 představení za měsíc. Sezóna začíná v září, končí nám v červnu. Klasické Mariánské Lázně a Františkovi, kdy bereme i golfové begy a dáme si golfík. Takže si uděláte během práce i radost. Takový 2 dny, které si užíváme s klukama. Že Filip Tomsa a Pavel Nečas hrajou vynikajícím způsobem golf. Já tak pokulhávám, ale občas se trefím. Takže když to spočítám, tak do toho Děti ráje, to je nějakých 220 představení za rok, které člověk má do toho točení a jezdíme hodně. Ale samozřejmě, přiznám to na rovinu, člověk se snažil o některé věci úplně zbytečně, chtěl dělat něco jiného, chtěl dělat víc peněz, úplně tak nesmysly. A já jsem si celkem ze svého zdraví, anebo vůbec celkově ze svého života ukrojil dost teda, díky různým nesmyslům a díky tomu, že si to nějaké následky prostě nese. Ale já to můžu přiznat, protože to tak je a není to nic tajného. Já jsem jednu dobu jsem se snažil podnikat. Podnikání. A myslím, že to bylo velice nešťastné období, ne v rámci nápadů, které byly, ale v rámci toho, to je ne, že jenom vymyslíš, ty musíš prostě táhnout. Zrealizovat a musíš táhnout, jako furt. A to nejde k tomu točit a dělat tohle a jezdit divadlo. A asi není tajemstvím, že si vlastně otevřel slavnou restauraci a je mnoho případů u kolegů, kteří se snažili o podnikání. Máš pocit, že to je jenom tím časem, nebo zkrátka na to nemáme ty správné vlohy? Protože jsme víc pocitoví lidi než pragmatický. Nemáme myslím, to o těch penězích, máme to spíš o těch citech a že se to vlastně úplně s tím podnikáním neslučuje. Je to tak? Určitě já. Ať už jde o jakoukoliv oblast. Mě na ta restaurace je krásná, bez sporu ten nápad, všecko, ta realizace. Ale nemám na to. Byl to teda drahý školní, velmi. A musím říct, že mě to stálo poměrně dost a fakt je ten, že já jsem teda se tomu pití věnoval jednu dobu závodně, což nebylo úplně nejšťastnější období a bohužel mi to zanechalo určité takové kvartály, které mám jednou za rok, které mě bohužel ničí, ale teď už je to dobrý, zaplať pánbu, ale mám to v sobě a je to takový démon, s kterým bojuju, ale nejsem v tom sám, já vím, že nejsem člověk, který by denně pil, to ani nemůžu, mě to nebaví. Jo. Ale bylo údobí, kdy jsem pil hodně a do toho jsem teda i točil, ne že bych točil opilý, ale víš co, prostě unavený, zničený, deprimovaný. Prostě tě to trošku semlelo v té době. Semlelo mě to, ano, protože jsem neuměl v tom chodit a jsem rád, že je to pryč 10 let a bohužel mě to nechalo, to, co mě to nechalo, takže já bych se s tebou rád napil, ale nemohu, protože to vůbec, prostě nesmím. Martine, neřeš. Ty jsi začal ale vlastně podnikat v oblasti pohostinství, jestli to tak můžu říct, proto, že máš velkou zálibu v jídle. Ano. Já a to je přece radost. To je radost. Já ti musím říct, že já jsem strašně domovský typ, já jsem strašně rád doma. Jo. Miluju, když můžu vařit, když jsou u nás lidi a když miluji, když lidi díší mě dobře. Ty jsi přece vystupoval v tolika pořadech. Já asi 6 dílů mám o vaření. No jako, prosím, tak řekni, musím říct, jako další, dej něco takže do placu. Jo, já, mě se teda lidi vždycky ptají, pane Zona, co máte nejradši? Já teda musím říct, protože moje maminka je z Rimba Soba, tam z Rimaské Soboty,
Teď jsme tam byli u prázdninách, zmalovalo to nádherný. Hele, halušky. Já prostě miluju halušky, když je stará mama naháza, tak to je prostě skvělý a to je moje nejoblíbenější jídlo, já to opravdu miluju. Martin Zounar je nejen známý herec, ale hlavně vzorný otec. Na svou dceru Klaudii nedá dopustit a tráví s ní veškerý volný čas. Chodíme pravidelně plavat. Jednou za týden prostě to chodíme na tobogán, tady mám to kousek. A to jako opravdu, i kdyby se měl vrátit z Bratislavy z zájezdu, tak prostě to jdeme. Martine, obecně, jaký máš vztah k seriálům? Ty jsi v mnoha účinkoval, děláš mezi nimi nějaké rozdíly? Měl by divák dělat rozdíl mezi třeba telenovelou nebo klasickým 13-dílným seriálem? Já si myslím, že tak, jak říkáš, každý seriál je nějakým způsobem koncipován, ať je to sitcom, nebo ať je to telenovela, nebo ať je to klasický velký seriál. Každý má taky svého diváka. Hmm. Ono opravdu ten divák dá najít. A někdo má rád opravdu výpravné, velké, v reálu, tučené seriály. A někomu opravdu stačí prostřihy, aby to svištělo, aby tam byly i ty smíchy. Nedá se to hodit do jednoho pytle. A musím říct, že jsem rád, že dělám v seriálu, který si myslím pro českého diváka mapuje i období České republiky. A to je vyprávěj. A to si myslím, že je kultovní věc. Tak já jsem měl taxikáře, Slaňocha. A já si vzpomínám na jednu postavu, která na Brandově nás vozila. To byl taxikář, velký chlap to byl, měl se Karel. A ten jezdil v 21 volze. A vlastně ta tvarka, jako velká prostě jedna sedačka. A on, jak byl veliký, tak z toho auta vždycky otevřel a vystupoval přes střechu. A teďka, já jsem se na to, protože mě vozil na film, asi 3 měsíce jsme točili, tak já jsem se na něj vzpomněl, když jsem tam dělal, jak vystupuju z toho auta, tak jsem přesně vystupoval, jak ten Karel velký. Jsem měl ty pejsy, to byl 73. Ano, rok. Inženýrské, zdravím. Co se, Kamile? Hele, tak tohle to jo, to je inženýr, to je moje nová rodina. Já ti chci říct, jo. Hele, on je studovaný, ale jako hodně studovaný, víš. Kamile, ty se zlobil, viď? Že se zlobil? Kamile, nadělej mě to. Na Žižkově byla postavená ulice té doby. A byl tam ještě Tomáš Tepfr, já jsem tam byl, další kolegové. A teď jsme v té ulici stáli. A tam byl ten Tuzex a Jednota. Ty plagáty i ty odklípnutý. Já si ten díl pamatuju, prostě na. Ale my jsme tam stáli a ten Tomáš Tepfr říkal, no teda čeče, to byla doba. Ale úplně neuvěřitelný. A vlastně bylo trošku nostalgie, smutku, pak samozřejmě to očekávání, že zaplať pámu, že to co. Ale přeci jenom ty budky na ty padíky, ty mince, co jsme měli, ty půl. A ne nadarmo. Žádný mobily. Ne nadarmo. Ten seriál opravdu dostal vlastně nejvyšší ocenění v rámci historického stvárnění, té autentičnosti, kterou prostě ta výprava, která dokázala prostě tu dobu opravdu mapovat a dávat ty artefakty, které prostě v té době byly. Víš co, takový ty konvičky, takový ty kráječe, ideál. Ano. ta domácnost, jako byla to nádherný dotaz, že i to je zase seriál zase jinačí, že jo. A já si myslím, že každý má svého diváka, každý má svou nějakou kvalitu. A pak samozřejmě, hele, to, co kvalitní není, to zanikne samo. To určitě. Ale zas každý seriál musí, nebo i formát, si myslím, v televizi, musí dostat svůj čas, aby si ho divák našel. To je tak jako v rádiu. Já jsem měl možnost dělat 3 roky v rádiu a nemůžeš formát měnit po roce, protože po roce ještě ty lidi vůbec nenačuchali, že nějaký nový formát jako byl. Já si myslím, že to má i pořad, to má i seriál, to má cokoliv, co v televizi dělá, musí nějakou dobu být, aby ty lidi to vůbec vnímnuli, že to je, že to má svůj čas a nemůžeš s tím furt mrcasit někam, protože to je zmatek. Martine, vystupuješ v Dětech ráje, mimochodem zpíváte si doma, co tvoje holčička? Chodí na tohle muzikál? Prosím tě, Klaudiák? Klaudiák, Klaudie. Ona je Klaudia, takže Klaudia, já říkám Klaudia. Když je čtyřek, říkám Kládo. Ne, to je celá mamina. Ale musím ti říct, že Děti ráje samozřejmě zná pospátku, protože obě dvě CDčka prostě v autě jdou a zpívá. Je tam na těch Dětech ráje, já musím říct, že
Víš co, tam se strašně povedla jedna věc v Sagimu, protože každý člověk má právo v životě jednou mít svůj majstrštyk a já myslím, že jemu se to povedlo. Taková ta věc, jestli tam sejde prostě 800 lidí, ať jsou tam ty 8-letý děti nebo 5-letý, ať si ty tam 20, 30, 40, 50 a teďka při medli se to zvedne a to tě úplně zbourá, to tě slíkne ze všeho, prostě to je tak něco nádherného, že... A my máme 450. představení, což v dnešní době je to, myslím, velký unikum. Takže tyhle ty věci jsou nádherné a já jsem rád, že Klauďák prostě... Víš co, hele, je zdravá, normálně zlobí, tak jako každý dítě. Tak umí to se mnou koulet samozřejmě, tak jako asi každá dcera s tátou. Je to proto jsem rád, že mi to dala, že je mám se Simou, že jsem u toho mohl být, když jsem mi poprvé uviděl tu malou a když to všechno bylo. A někdo říká, že nikdy by u porodu nebyl a jsem rád, že jsem byl. A hele, těžko se, jako, jste nejvíc. To má smysl. To dítě má smysl pro to žít, že jo. Já teď co bych dělal, kdybych byl sám, nebo kdyby, to co? Jako v 18 chápu, že poznáváš svět a čucháš si ty nové věci a ty nové lásky a všecko tohle. Se budeš mít zázemí a mít vedle sebe ty nejdeš. Já jako pro mě nemít se kam vracet, nebejt. Já pak nemůžu pracovat, nemůžu nic dělat. Ztratíš smysl života. Ano. Nejmilovanější osobu svého života, dceru Klaudii, učí Martin Zounar tomu, co jeho samotného provázelo od dětství. Lásce k přírodě. Teďka vidíš je? Jo. Hele, tady, a tamhle běhá, podívej. Jak skáče. Neviď? A smrdí pěkně, viď? Fuj, že smrdí, no. Víc než stchoř. Já si myslím, že děti dávají smysl života. Prostě. Je to nejvíc, co mě mohlo potkat. A myslím, že se to stojí dělat prostě úplně všechno, aby člověk žil nějak pěkně. Občas se to nepovede, to je normální, protože jsme jenom lidi a protože děláme chyby. Ale jak říkám, když je tady to všechno na správném místě, tak jak má být, tak všechno ostatní je nepodstatné, protože to jsou jenom takové fyzické úkony, nebo to, tady to musí být v pořádku. Pak je to všechno úplně v klidu. Každou volnou chvíli tráví Martin se svou holčičkou, kterou vede k rozmanitým zájmům. Chodíme pravidelně plavat. Jednou za týden prostě to chodíme na tobogán, tady máme to kousek. A to jako opravdu, i kdybych se měl vrátit z Bratislavy z zájezdu, tak prostě to jdeme. To je, že jo, chodíme na bogán, plavat. Že to tě nejvíc baví. Kolo, to je super, protože to jezdíme do Rakouska na kola s mamkou, a takže to je celkem příjemný. To si myslím, že se nám povedlo. Klaudi, pojď sem. A potom lyže. Lyže se povedly taky a já teda lyžu, myslím, obstojně. Takže teď už... tohle mě tady vylekalo. Ten divočák? To je kanec, Klaudiáku, to je normální kanec. Takže tyhle ty činnosti nás baví a jina chodí na tenis, na tanečky, keramiku. Takže já tam chci být s Áďou. S Áďou, no, Adélka to je kamarádka největší, takže to všechno to ještě Danda. A jsme taková parta celkem příjemná, která může spolit na hory a na v létě k moři a na divokou řeku a na kola. Takže myslím, že ty děti spojují i potom rodiny a celý ty party. Jo, je to příjemný. Vždycky jeden hlídá a ty ostatní vyvádějí dospělí. Takže jo, je to příjemný. Martine, my jsme mluvili o tom, že máš velký vztah k přírodě, ke zvířatům. Jak to máte doma? Jezdíte taky do zoologický, pokud vím? Jo. Protože ty jsi patronem některých zvířátek ve dvoře Králové? Čože? Já teďka nevím, jestli je to antilopa nebo hroch, ale myslím, že spíš hroch. Počkejte, to ne, víš co. Já teda, my máme takový, a myslím, že to máš taky, nebo že každý člověk má určité rituály. A my s Klaudiákem máme to, že my jedeme každý rok na Karlštejn, na Křivoklát a do zoologický. Tak to máme. Jedeme tam na Křivoklát a na Křivoklát autem, na Karlštejn vlakem, normálně ze Smíchova. Úžasná záležitost, s Kastelánem domluveno všechno, tak zase za rok jako, máme tam svou klobásu, kterou si dáváme, to mamka nesmí vědět, protože ty párky se nejedí, že jo, s tátou, to je jasný. Je to rituál, který budu rád, když budu starý dědek, což taky přijde. Já jsem totiž, my jsme s tátou měli nádherný vztah, opravdu. Já vím. My jsme byli velký kámoši, poměrně chybí a my jsme měli takový rituál spolu,
My jsme vždycky chodili na pstruhy do ruky. Hmm. Pěkně potkáme, musíš cítit ten ocásek a tu hlavu. A, měli jsme trenky vždycky namočený. Prostě bylo to něco nádherného. Mm-hmm. To jsme měli od svých mých 15 let. Každý rok jsme šli spolu do Zlatého potoka, co nesmělo samozřejmě do ruky. Jsme chodili a chytali jsme. Já jsem potom, jak za tátou jezdím jednou za rok, a když jsem měl takový tento období vždycky toho kvartálu, tak ne, že bych v tom jel za tátou, jo, ale já jsem vždycky vzal demižon, asi 10 litrů, přijel jsem na kole do Skuhrova nad Bělou, kde tatínek je pochován. Tam jsem se sednul, dal jsem jednu skleničku, takhle, jak to máme tady. Sobě jsem dal skleničku a tak byly asi 2 hodiny a tak jsem se nalil vínko a tak jsem s tátou kecal. Pak přišla Poňková, Duzbaba, přišel taky František Farář. No, co ti budu povídat, Urnovej háj byl za chvilku. Bylo to nádher, taková scéna z filmu, ale strkali všichni to víno, to byla nějaká Millerka to byla nebo co. No a vždycky přišel ten Franta Farář, byl nádherný člověk, vždycky říkal, Ježí Kriste, proč mi to děláš každý rok se s tím tátou tady tak vždycky ožereš. A k tomu dalších 30 sousedů, že všichni tak šli to. Ne, já jsem tak měl a některé věci se prostě v životě stávají. Chybí mě moc, myslím, že by mě v mnoha věcech asi dal záhlavec. Víš, já si vzpomínám na jednu věc, teďka jenom přeskočím, ale myslím, že pro mě v životě byla strašně důležitá. Já jsem měl možnost hrát s panem Munzarem a s paní Laváčovou hru Leve v zimě. A já jsem to měl jako záskok. Bylo to asi za 4 dny, velký záskok to byl, role krále Jana, nebo prince Jana. A já, když se to pak zvládlo, byl to krásný proces s panem Munzarem, byl to fakt nádherný. On nejdřív mě nechal poslechnout muziku, pak mě řekl, kudy mám chodit, a já jsem se chtěl učit jenom text. On říkal, to taky, ale tohle tomu, tady, tohle otočit, ne, takhle. A když se to všechno udělalo, tak on mě dal takový krásný plakát, kde sedí v Tatrovce, v které jezdil a závodil. A já to dneška samozřejmě mám, a tam bylo napsáno, drahý Martine, jen z dobře narýsovaných věcí se dá stoupat do neznáma. A já mu za tohleto větu strašně děkuju, touto cestou, protože já jsem bohužel v životě párkrát hodně špatně rýsoval, ale některé věci jsem narýsoval dobře a jsem rád, že jsem tuhletu větu v životě, že ji mám v životě. Takže se mě spojila s tím tátou, protože myslím, že bych chtěl, abych někdy rýsoval daleko lépe. Martine, ale jsou různá období v životě, jo, a já myslím, jo, že ti jde rýsovat velmi dobře. Děkuju. Když jsi zmínil pana Munzera a jeho zálibu v autech a v lítání hlavně, ty jsi měl taky zálibu v motorkách, jestli se nemýlím. To mám. A dokonce máš ještě pořád. To mám dokonce pořád. Já jsem měl možnost právě s Egonem Kulhánkem a s Falánkem, mm-hmm, a s Noidem, s Vaškem jsme měli možnost se dostat do Maroka a projet ho. Nejenom teda s klukama, ale ještě pak s celým týmem, s Matějovským, bylo to super. Byl to velký zážitek. Mm-hmm. Musím říct, že člověk zjiští, jak vlastně na motorce vůbec nic neumí. On jenom jezdit po silnici, to takový kumšt není. Je kumšt dávat pozor a předvídat, aby tě opravdu spíš něco nesestřelilo. A jsem rád, že jezdím na motorce ve svých 40 letech a ne ve svých 18, protože mít možnost v 18 letech mít takové motorky, jaké se teďka vyrábějí, není to jednoduchý, je to hodně nebezpečný. Mně to nedá stejně, musím ještě odbočit trošku k práci, protože nemůžu minout tvůj dabing. Ježíš, ale to už jsem skoro zapomněl, člověče. To není možný. Já jsem jednu dobu dělal dabing hodně, opravdu hodně, ale vzpomínám třeba na jeden dabing, který vlastně nebylo jenom to, už se sekly seriály Vražedný pobřeží a já nevím, dělal jsem Cheers na zdraví, mm-hmm, vlastně to sama Melona. Ale jeden dabing byl opravdu, který mě naplnil, fakt jsem měl strašně nádherný pocit a dodneška i ten film zbožňuju, zamilovaný Shakespeare. Hrou krutého osudu Romeo zprávu neobdrží a nic se nedozví. Jde do hrobky, aby se rozloučil s Julií, která tam leží jako mrtvá. Vypije svůj jed. Zemře po jejím boku. Julie se probudí a spatří ho. Uchopí Romeovu dýku.
probodne se. Tohle to byl fakt nádherný biják. Já mám takový dva filmy. Tento, který si rád pouštím, pak Pelíšky. To jsem viděl asi, já nevím, ale opravdu milionkrát. A čím víc se na ně koukám, tak tím víc tam vidíš ty nádherný věci herecký. Odkud jsi tady, neotvírej to. To je prostě, jsou tam nádherný věci, takže někdy, když mám splín a věř tomu, že nejsem v životě jenom veselý, že taky mám svý slzy, ale tak tyhle ty věci mám rád. Ty si užívám. Někdy taky člověk má svůj kout a tak jako, že to, tu hlavu musíš tak nějak. Martine, já ti moc děkuju za krásný vyprávění. Myslím, že jsi mluvil o věcech, které jsou pro tebe hodně citlivé a niterné. A já jsem moc ráda, že jsi tady o nich vyprávěl. Přeju ti, aby jsi měl v životě pořád čas na to, aby jsi se mohl věnovat těm věcem, které jsou pro tebe nejdražší. A aby jsi pořád rýsoval tak, jak jsi rýsoval dosud. Já ti to nemůžu úplně všechno slíbit, ale pokusím se v rámci svých možností, abych rýsoval dobře. Děkuji ti za návštěvu. Já děkuji, to je zlatý. A na zdraví. Tak, na zdraví. I vám. Děkuji. Když je máma tanečnice a táta herec, navíc národem milovaný, většinou se dítě dlouho nerozmýšlí a jde v jejich stopách. Podstatný je kumšt, obor maličko jiný. Vilém Postránecký nezvolil jeviště. Vystudoval produkci, profesi pro televizi a film Nepostradatelnou. A už na škole doslova začal sbírat ceny. Jeho film Vesnice roku byl dokonce nominován na Českého lva. Vilém Postránecký potvrzuje pravidlo, že jablko nepadá daleko od stromu. Se svým otcem, slavným hercem Václavem Postráneckým, odmala chodil na natáčení, Národní divadlo znal od stropu až po sklepy. Bylo tedy jasné, kam budou mířit jeho kroky. Já jsem si to nikdy nějak nepřipouštěl, že bych si od malička hned říkal, co bych chtěl být nebo nechtěl být. A nějak to vyplnilo samo, že jsem prostě chtěl v té filmařské nebo divadelní nebo prostě v téhle branži vždycky dělat. A pak to časem vlastně vyplnilo samo, že jsem se uchýlil na dráhu vlastně produkčního. No. Neměl však otec snahu zlákat ho na hereckou dráhu? Neměl tyhle tendence. Můj táta mě vlastně vždycky mi dával vlastně otevřený možnosti, nikdy mě do ničeho netlačil. Možná, že je i možná rád, že jsem do té herecké dráhy nešel, protože on sám nejvíc ví, jakoby, jak je to těžký a to. Ale rozhodně v té mý branži, kterou jsem si vybral, to znamená toho produkčního, tak to pro mě podporuje a já jsem za to vděčný. V době dospívání ale bylo třeba si vybrat, kam se vrtnout, jaké si zvolit povolání. Tak ten zlom nastal zhruba v nějakém 18. roku života, kdy vlastně jsem se rozhodoval, co dál po gymnáziu a přišla vlastně v potaz možnost zkusit jakoby filmovou produkci, tak jsem dostal nějaký typ vlastně na píseckou školu na FAMO a to se mi zalíbilo, jak jsem to tam zkusil, přihlásil jsem se, přijali mě a úspěšně jsem dostudoval. Já jsem to hrozně dlouho vůbec nevěděl, že je Postránecký. A on, když přišlo vlastně řeč na to téma, že jako je něčí syn, tak mi jako naznačoval to v obočí. A říkám, vůbec netuším, takže my jsme se stali kamarádi a třeba dobrý 3-4 měsíce jsem to vůbec mi to nedošlo. Vůbec Postránecký, no co? S Vojtěchem Moravcem se Vilém spřátelil natolik, že začali společně točit. Jejich prvním výrazným počinem byl film z tanečního prostředí Battle. Ale to měl být pouze začátek úspěšné spolupráce. Tak s Vojtou se mi spolupracuje výborně, proto jsme taky spolu vlastně dělali od prváku až do páťáku všechny věci. A mě ta spolupráce s ním strašně bavila a hrozně jsem si to užil. A společní plány máme určitě, děláme spolu občas takhle i po škole, když už těch projektů není tolik, ale chystáme něco většího, společního a měl by to být snad celovečerák. Výrazně na sebe mladá produkčně režisérská dvojice upozornila filmem Vesnice roku, k
který zabodoval i v rámci prestižního Českého lva. Jak to jde, chlapi? Jo, jo, dobrý, všechno. Jo, ukázal vám drahota, kde má tu žumpu? Určitě, tamhle, víme. Bacha na ní, hoši, bacha na ní. Starostu. Co je? Pojďte se. Já jsem tady něco našel. Co jsi našel? Ono to vypadá jako primát, ale já doufám, že to je ovce. Ukaž. Tak to není ovce, chlapče. No. Viděli to? Když se ztratil starý Štěpánek? Franta, no. To je tak 7 let. Když se to teď bude vyšetřovat, tak je všechno v hajzlu. No. Slavné jméno napomohlo i k obsazení celé řady známých herců. Pouze jméno ale k úspěchu nestačí. Možná mu to pomáhá s tím, že se zná se spoustu lidma dlouho. Rozhodně se nemusí ostýchat bavit se slavnýma hercema, ale že by on na to měl postavenou kariéru, to si fakt nemyslím, ne. To jméno tam hraje roli v tom, že já jsem 90% všech těch herců znal jako od malička nebo minimálně prostě z tátovýho prostředí, takže to oslovování těch herců vlastně už takovou práci nedalo a potom většina z nich říkala, že se jim to i docela líbilo, takže jsem jim za to hrozně vděčný a děkuji jim za to. Do jedné z hlavních rolí Vesnice roku obsadil Vilém i svého tátu. Možná se tak rýsuje úspěšné spojení otec-syn. My jsme si už x let zpátky říkali, že bychom spolu chtěli udělat určitě nějaký projekt, tak jakoby prvním drápečkem bylo to, že jsem ho mohl obsadit vlastně do mýho magisterského filmu a rozhodně chceme to nějak prohloubit a budu rád, když v nějakém mým budoucím velkém projektu, když se tam spolu potkáme, tak já za to budu hrozně rád. Kouzelné slovo produkční zůstává dost často zahaleno tajemstvím. Co vlastně tato práce obnáší? Je to o tom, že jste vlastně v neustálém presu telefonů, mailů, zařizování, přemýšlení, vymýšlení a tak dále, jako normální produkční, to znamená, že to je trošku stres, ale člověk se to nesmí nechat jakoby proklouznout pod kůži a nesmí se s tím nechat jakoby užírat, musí to mít člověk pod kontrolou. Samozřejmě, když potom ten projekt skončí, tak určitě můj nejoblíbenější způsob relaxu je prostě úplně vypnout a nedělat vůbec nic, prostě ten mozek úplně restartovat. V 27 by se ještě dalo říct, že je Vilém stále na začátku. Přesto má práce nad hlavu a přichází z projektu do projektu. Tak teďka jakoby jeden dotáčím, dělám na filmu Pohádkář v režii Vladimíra Michálka a to teďka za pár dní máme dotočeno a mým vysněným cílem je samozřejmě dělat celovečerní filmy a v téhle branži se prostě ubírat tímhle směrem. No. Chvíle s exkluzivem je u konce. Ale už teď vám mohu slíbit příští týden opět setkání se zajímavými osobnostmi. Příjemné povídání i veselé historky nejen z hereckého života. Přeji vám krásné podzimní dny a těším se na setkání s vámi opět příští sobotu. Užijte si zbytek dnešního večera. Naschledanou.